Ano, máme tady kasíno, panovi na Plišové ceny a po mé pravici od kasína tady máme samozřejmě i silnici, takže kdo má zájem, přesně tady staročeská silnice, kdo má zájem po pravici od kasína, je zde staročeská silnice, takže pojďte blíže, do tady se nechcítku, je po pravici, máme tady staročeskou silnici, číslo 9, tam je ta 9, hele, 9 nebo 11, takže mrkně to 9 nebo 11. Dáme 9, jasně chlape, známe teda fotbal, že jo, právě tvoje, prosím. Tak to jo, pravý zaber, jo, to je ono, tak jsme tady začít, ano, to je ono, ano, mám tady kolo na hračky, losy na Plišové ceny. Plasítka, 10, jasně. Takže hele, 10, domek, 10, tamhle, tak hele, 10, 11, anebo 5. Mrkni, vrkni, vyběrem, do bodám. Ano, neodchází od nás, prázdnou, pokaždé máte výhry, pokaždé máte Plišové ceny, kucovky, buďte blíže, losy kupujte, kasíno, Vysudiska, samozřejmě jenom pro vás.